A vítě u další části jsme na Disney společná zábava a v minulé části jsme uspořádali večírek na ostrovních útesech a Grace, jsem si nemohla vzpomenout s Harrym, se opili a bohužel teďka Grace čeká dítě a právě Kelly nabídla, nebo teda spíše navrhla Harrymu, že budou pouze přátelé, protože je viděla. Takže teďka je Grace těhotná, takže za pár dní asi bude rodit, takže uvidíme, co se jí narodí. A my se teď asi přesuneme zpátky domů a já to už tam budem, tak zatím. Tak jsme doma. A teďka nám Harry asi půjde za půl hoďky do práce. Jo, za 37 minut. Jinak ty bys mohl zatím jít na záchod a ty bys mohla asi, nevím, by se rychle najíst. Jo, a my už máme zkažené jídlo, jo. Takže to vyhodíme. A dej si rychlé jídlo. A půjdeš spát. Víš? Jinak ty jsi smutná. Ty ještě jíš. Půjdeš pak na záchod, půjdeš se osprchovat a půjdeš spát. No, půjde se vyplakat třeba. Jo. Tak. Tak teď půjde do práce. A vidím, že máme rozbitou ledničku, bohužel. Tak ji asi bude Grace muset pak opravit, až se vyspí. Toto umyjeme. Vysprchuj se. Ona docela ještě by mohla... Mohla by se ještě postarat o tu. Ne, ona bohužel ještě šlechtit nemůže, tak by se vyplakat. Toto ji schováme do toho a vyplakáme se. Běž. Tak tohle uklidíme. A může si klidně namalovat smutnou malbu. Kelly musí za hodinu do práce, tak si ještě smutnou malbu nakresli. Taková smutná malba. Motýlek zabíjí... Ne, spíše pavouk zabíjí motýlka chudáka. Já možná dneska jí dám volno. Jo, asi jo. Nebo spíše se chytil do toho. Víš co? Vezmi si dovolenou. Pro je to sběrateli. Ještě si namaluju třeba jednu. Je zajímavé. Nějaký domeček na pláži. Asi jo. Má si znázorňovat nějaký osamocený domeček? Asi jo. Že je tam sám. Bo, co to je? Jo, je tu nějaký domeček. Jo, je to. Projď tu sběrateli a by spát. Víš, já to si myslím, že se někdo probudí, tak zatím. Tak, teď nám právě volá šéf, že potřebuje do práce jít. Takže běž, víš, Grace. A je to si, než se někdo vrátí z práce, nebo se probudí, tak zatím. Tak, teď se nám vrátil právě Harry z práce. A je strašně unavený, tak ať jde spát. A až se vrátí Grace z práce, tak jí navrhneme nějaké to těhotenské oblečení. A pak uvidíme dál, jak to bude. Tak, teď se nám právě tady vrátila Grace. A učí teďka hned změně oblečení, ale teď nám někdo volá. Povídá se, že na útesech se teďko nějaká... To už jsme tam byli, bohužel. Takže jí asi přeměníme její oblečení a asi tak, takže změna vzhledu. Tak. A je to si, než ji budu mít převlečenou, tak zatím. Tak, Grace už mám hotovou a převlečenou, takže se mi dávám takové jednoduché šaty. Tak podíváme se na něj zblízka třeba. Jinak účes má stejný. Tak teda máme převlečeno a převlečím mu taky do toho. Nebo vlastně to už teď nemá smysl, protože ona... Ale jak ona ještě bude... Jo, tak převlečím ji do třetího.
Ale bohužel nemáme jak upravit ledničku. Tak dáme si jogurt, no ale když nefunguje. Pak ji Harry asi opraví. Nemusíš to opravovat teďka. Vyrazíme spolu někam večer. Ne, bohužel ona je unavená, takže ne. Nejse. Možná se ještě můžeš vysprchovat a půjdeš spát. Tak. Kdo nám bude dál stávat? Bude nám tady Kelly stávat, tak bude se moc nějak malovat. Nebo se postará o zahradu. Jinak půjde ještě nejdříve na záchod. Dá si rychle jídlo, nebo mohla by taky začít vařit, ale nechápu, proč jde vlastně používat i toto, když je to, nevím, no. Když to jde, tak udělej sendviče roztopeným sýrem. Je. Tak běž spát, běž. Zajímavé, že to jde. Asi se ti to možná nepovede, když máš na svou náladu, takže... A tak... Vůbec, ať mají nějaké jídlo. Obyčejno, jo? Dobrý. Nevypadá to tak hrozně, jak jsem si myslela. Čekat, nebudu to zatím zadělávat, protože asi Harry za chvíli bude taky stávat, takže ať mu to zbytečně nezadělávám. Nebo neschovávám, tak. Tak, co s tebou? Mohla bys to vytřít. A budeš moc všechno tady sklidit, zaliješ to. A to asi bude všechno, ano. Hlavně to neuklízej, prosím. Tak. Mám se také převléct. Tak. A nechápu, že nemůže pořád šlechtit, ale tak snad to bude s nějakou tou... nějak, no to už to musíš pozbudit se, přivýší, já bych to řekla, přivýší úrovni, tak. Co budeme s tebou dělat, holka? Asi budeme fakt malovat, tak jdeme na to. Krajinka, jo, tak krajinku nakresli. Ty se zbuď už. Běž na záchod, běž se osprchovat, běž si dát tady sendvič se stupným sýrem a dívej se na televizi. Tak. Jsem zvědavá, jakou krajinku nakreslíš. Mohla bych si pak ještě s ní třeba zatančit. Ať si zatančí. Ona má, aha, ona má papírový taneční parket. A ještě starý úkol, ten už můžeme prodat. Jinak co má tam? A fuj, osmaženou tilápii. Prodáme. A tady taky ten talíř, špinavý. Už to má? Super, umělecké vyjádření. Po dokončení nového obrazu mají símici kreativity na rozdávání. Super, takže to pro sběrateli. A nevím, mohla bys třeba si něco vyřezat. Socha koně. Víš? A jsi taková kreativní, když jsi inspirovaná. To schováme a mohl bys to asi pak upravit. Tak ukaž, co tady zatím vytváříš. Jasně, co tady vytváříš. To není důležité, hlavně aby se ti to povedlo. Ignore.
Čas strávený prací se zřejmě jasně, blablabla. To už asi známe. Tak co tam... Co to je zase obrázek? Nějaká chyba asi. No, jinak bychom si mohli asi zatancovat. Si tady pustíme. Nebo normálně semka půjdem. Zapnout. Pup pro mládež? Počkat, nepřišlo to s tou, s kolekcí The Sims 4 dětský pokoj. Já bych to chtěla vyzkoušet. A nic víc tam ještě nepřišlo? Jenom tady toto. Mhm. Tak by si zatancovat, běž. A mohla bys to ještě uklidit. Tak běž. Promiň, že tě takto štu. Už se nedívej, prosím tě, a běž to upravit. A to mám, a to máme. Možná bych mohla ještě do města umístit nějakou restauraci a mohli bychom zajít. No, tak běž tancovat. Už tě zdržovat nebudu. Tak super. Vytři to. A já asi možná umístím tu restauraci do města. Tak zatím. Tak jsme v bistru. A právě jsem ještě umístila tady tři takové restaurace, které jsme u mě v malém let's play nevyzkoušeli a nebyli jsme tam. Takže tady zde máme nějaké je to nějaké bistro. Jinak asi si tady zažádáme o stůl. Půjdou jenom jako kamarádi, i když moc ten vztah nemají jako dobrý, ale tak jako půjdou jako kamarádi, že jo. Musím říct, že je to tady taky moc pěkné, když se podíváme. Jo jo. Je to ještě nahoru? A to je fakt pěkné. Jak je to ještě prosklené. Nebo spíše... No, je to. Je to moc pěkné. Musím říct, že jsou tady všichni v černé. V červeném teda tak. U nás právě byli všichni v šedém. Je snídaně v restauraci. Simík Harry má na to, že snídaně je nejdůležitější jídlo dne. To ale neznamená, že ji chce vařit. Ani náhodou. Pak je tady hřejivé teplo. Nic není lepší než příjemné hřejivý pocit. Takže objednáme pro celý stůl. Tak jelikož je to jakože snídaně. Tak já bych možná dala jim mléko nebo pomerančový džus nebo kávu. Pomerančový džus dám tady zde a kávu mu. Tak. A možná bych jim jenom vybírala z předkrmu nebo tady ze zákusku. Takže, co jim dáme? Děčinku, škeblovou polévku. Toto dám třeba jí a Harry mu dám třeba obyčejnou koblihu. Jo, dám. Tak vyberáno. Objednat. Můžete si toho nějak popovídat. Nechotit? Právě klubářskou historku. Prvý já teď jsem DJ. Mluvit o poslední večírku. Je, nějak mu to začalo hřet. Prvý já taneční techniky. Dobrý a zájmy. Poznat. Kolejme oblečení.
co dá třeba. Přímý kompliment. Zombo yelps? Přizáme se k nejistotě. Buna, Wibbis. Yibs. A budeme vyprávět třeba nějaký vtip. Třeba o politice. Tak, asi nám to nesou. Jump ja. Brogy. Ňam. Jak se na to dívá? Prosím, si město. Si asi nepovídejte. A se najíte. Já musí jít za chvíli do práce, ale tak nevadí. Aspoň je na snídani. Ale kolej tu mají tady obyčejnou. To je dobrou chuť. Takže se najeste. Tak je velmi šťastná. To jsme ráda. Lahodné doušky. Lichotka. Módní uznání. Pohodlíčko. Tak Harry už má snězené. Asi bych ho už možná poslala do práce. Přece jenom. Jo, on stejně už jde. Tak jo. Asi to mají už oba jak už jasně zadé, tak asi se přesuneme z Kelly domů, tak zatím. Tak jsme doma a nechápu, proč Harry nešel do práce. To je málo teďka za 24 hodin, což nechápu. Tak nevadí, no. Ale já si myslím, že za hodinu půjde Kelly do práce, zrovna ona. Takže ona pak půjde, on tady zatím to šíleně rychle utře. Ona to může tady klidně v rychlosti zalít, tady to vypneme. A, už jí narostlo břicho, Grace. Tak se přeleč. Tak a dívej si třeba nějaký romantický seriál. A pak bys to mohla opravit, když nejdeš do té práce. A ty? Ty nevím, co s tebou. A chvíli počkej. Jo, Grace musí taky za hodinu práce. Tak ať se chvíli dívá na televizi. Super, tak to máme. Toto opraveno. Prohlédej to. A dívej se taky. Tak. Super. Muchovat se třeba. Tak teď ji nebudeme zdržovat, ona už jde do práce, tak běž. Tak hodně štěstí, hlavně tam neporoď. Tak a co teď s Harrym, když je tady doma sám? No, že by šel třeba s kamarádama na pivo do nějaké hospody. Asi možná jo, tak zajdeme. Tak jsem udělala takovou chlapskou jízdu, takže jdeme na to. Takže objednáme nápoj pro skupinu. Tak co objednáme? Tak třeba pivonádu. Tak jdem na to. Wasanax, Tinfu Frolic, Gaunim Yadavor. Yalig, Wixenfart. První tady dostal. Se dostanou i ostatní. Jo, teďka už nalívá. Tolik piv. Budu mít všem. Aha. Steve Charso denoy. Fino cho.
Flagisi. Jasa. Ishi. Left. Parsicon. The Narlamusti. Oh, Yabahorn. Blurn a toble, blah, robla, clarshin, blah. Já to možná tady asi už ukončím. Snad se vám ta část líbila, budu rád, když dáte like a dvě. Ahoj, mějte se pěkně, ahoj.